Vsetín v příštím roce přidá nejen na sport, ale i na kulturu. Zastupitelé na svém posledním zasedání schválili pravidla dotačního programu pro kulturní organizace. Z důvodu toho, že očekáváme větší náklady, navýšila částka o 400 tisíc, takže se alokovala částka z městského rozpočtu 3,5 milionu korun. O finanční podporu se přitom budou moci ucházet již tradičně neziskovky se sídlem na Vsetíně a věnují se kultuře. Uznatelnými náklady jsou například nájemné či platba energií. Organizace se však obávají toho, zda to bude stačit. Otázkou pro nás bude, jakým způsobem my postavíme ten konkrétní rozpočet, protože otázka ceny energií ještě teďka není jasná. Každopádně ta situace je taková, že ceny energií šly třikrát nahoru, nebo je predikce, že budou minimálně třikrát nahoru, tím pádem i naše rozpočty budou muset jít nahoru a nevíme, jestli tam bude dost peněz. O případném navýšení objemu finančních prostředků budou muset v každém případě jednat zastupitelé města. Žádosti o kulturní granty je možné podávat do 30. září a veškeré podmínky jsou k dispozici na webu města Vsetína www.mestovsetin.cz.